Od Jane, ne daj se!
za námi první kolo prvního zápasu a budu si představit, kdo to vlastně je v ringu. Mohne pravdu Jan Černok, 17-letý borec, který je z klubu Fight Club Šaštín. Má na svém kontě zatím dva zápasy a mezi jeho největší zájmy patří právě MMA. Sportovní sen je dostat se do UFC. Tolik slušný profil, dobrý rok a pojďme si ještě představit borce v červené rohu, 20-letý Ondřej Březina. Má trenéra Jaroslava Smetanu, jeho domovský klub Tiger z Hodonín. Jane, ty! Tak! No! Máš sa! Jankovi sa ľúbi viac dole. Thank you.